Bratry Jana a Jindřicha Pospíšilovi, pětinásobné mistry světa v kolové, nemusíme snad příznivcům tohoto sportu představovat. Jejich vrcholné sportovní výkony jsou už řadu let vysoce oceňovány i v zahraničí. Konečně to vidíte sami na našich záběrech v zápase s bývalými západoněmeckými mistry světa Wenzlem a Bittendorfem. To jsou ti v lesklých dresech. Sehranost, taktika a přímo akrobatická virtuozita v ovládání bicyklů triumfovala i v turnaji o zlaté kolo v pražské Vinohradské Sokolovně. Jan a Jindřich zvítězili i tentokrát nad všemi soupeři zcela suverénně.